Čus, já jsem zpátky s novým videem a jsme samozřejmě zase v Bike Parku Kopřivná, kde dneska budeme pokračovat zase se stavbou toho nového jump trailu. No a já už tady teďka stojím v mezeře toho zřejmě největšího skoku na celý trati. Já jsem tady teďka pár dní nebyl a Aleš a kluci tady připravili základy vlastně jak odraz, tak za mnou i dopad toho velkého skoku. Takže dneska se pustíme do tohohle z toho, doufám, že to otestujeme a uděláme to, co jsem vám sliboval v minulém videu. Takže dneska bude na programu hlavně tenhle ten velký skok. Oh man, Jakob Wenzel! No a jak jsem říkal, kluci to tady za těch pár dní, co jsem tady teďka nebyl, připravili nějak nahrubo, takže dnešní video začneme trochu ježdění, já si to půjdu vyzkoušet, nějak si najezdit tu nájezdovou rychlost a vlastně vymyslet, co s tímhle s tím skokem nakonec uděláme, tak aby to vycházelo co nejlíp. Ale takovýhle testování je samozřejmě hrozně důležitá součást toho stavění, zvlášť třeba v tenhle ten moment, kdy připravujeme zřejmě asi ten největší skok na celý trati, tak i třeba ty přesuny, případní hlíny, nějaký změny trvají hrozně dlouho, takže je důležitý udělat dobrý rozhodnutí. Jedenáct metrů. Jsem to říkal, že se to srazí a bude to 11. Ty krása. Hraní k hraně, ne? Jedu. Minule jsem říkal, že je to v podstatě taková příjemná povinnost, nebo ta možnost vlastně testovat a zkoušet ty nově postavené skoky. Ale samozřejmě, jak se skoky zvětšujou, tak ten faktor toho příjemného samozřejmě ubejvá. A tenhle ten skok už je docela velký. A samozřejmě je to na mě, abych to otestoval, takže jdu na to teďka, párkrát jsem si na to najel. Myslím si, že z rychlostí to vypadá docela dobře, takže teďka nezbývá na to, než to poslat, zkusit, jaký to bude a věřím a doufám, že se nám to podařilo naladit rozměrově nějak dobře a že to skočím bez problémů. Jedu! Yes! Dobré! Super! Huh! Na sejfa jsi to skočil, že? Jo. Hele, super, tak to zafungovalo naprosto perfektně. Budou tady na tom, myslím si, fakt jenom decentní úpravy.
Jedna z nich bude ta, že vlastně ten odraz malinko přikopneme, ale fakt jenom o trošku, aby to posílalo trošku víc do vejšky. Takhle to byla opravdu taková jízda ve vzduchu, prostě jenom úplně posílák do dálky. Takže malinko to tady přikopneme a potom samozřejmě na tom dopadu chceme udělat docela velkou plošinku, aby to bylo co nejbezpečnější, aby tam nebyla nějaká prostě možnost, že člověk, když to nedoletí, tak aby tam měl nějaký prostor na tu chybu. Takže teďka se do toho pustíme, nejdřív dáme ten odraz, ten trochu teda přikopneme a potom začneme dopad a pak snad budeme pokračovat dál. Ale mám fakt radost, protože ten test dopadnul přesně tak, jak jsem doufal a máme další skok, který jsem už teďka skoro jistý, že bude perfektně fungovat. A tak ještě takhle děle. Jdem? No. Ty jo, to teda. Myslel jsem, že to poskáče dneska, no. Škoda, no. Trošku měkké. Tak takhle jsme byli schopni dotáhnout tenhle ten skok za 2 dny práce. Samozřejmě kluci to tady, jak jsem říkal, už na začátku připravovali. Už docela hodně dní předtím. Já tady tentokrát nemám kameramana, možná jste si všimli, že ty předchozí videa točil Šimon Charvát a myslím, že vypadají fakt perfektně. Takže dneska to bude, dneska je to takový video klasický, který si točím sám. I proto jsem neměl tolik času natáčet při té práci a přeskočil jsem rovnou k tomu hotovému produktu v podstatě. Samozřejmě ještě nám tady chybí lehce došejpovat ty skoky, ale bohužel nám včera zapršelo, takže je to teďka trochu měkký a určitě by nestálo za toto jezdit, protože bychom tam určitě nechali stopy a bylo by to potom zase spoustu práce, takže musíme to teďka nechat trošku vytvrdnout, ale vzhledem k tomu, že jsem vlastně ten skok skočil v té formě, který byl předtím, tak jsem přesvědčený o tom, že to funguje, ty změny na tom byly vlastně už jenom minimální a myslím si, že to dopadlo naprosto parádně. Ten skok má nakonec teda nějakých 11 metrů, což si myslím, že je takový rozumný kompromis, je to už docela velký skok, ale pro lidi, kteří mají naježděno, si myslím, že to nebude nic šíleného a ten pocit z toho, když jsem to skákal poprvé, byl opravdu, že je to docela v pohodě, takže se těším na to, že příště už třeba pojezdíme tady tu sekci celou. Ale my jsme teďka momentálně nějakých 40% teprve toho trailu, takže spoustu nás toho ještě bude čekat a myslím si, že to bude stát za to. Jdeme rovno? A pojď, Máňo.
Tak to jsem přetočil, ty vole, hodně. Do prdele. Tak jo, pro dnešek už to bude skoro všechno. Já doufám, že vás tahle série ze stavby novýho jump trailu tady v bike parku na Kopřivný baví. Já mám hroznou radost z toho, jaký progres jsme byli schopni udělat, jak to celý vypadá, jak to funguje. A těším se na pokračování, protože příště už se určitě dostaneme za polovinu tohohle z toho trailu. Budeme zase jezdit, budeme víc stavět a budeme prostě pokračovat dál. Tak jo, pro dnešek všechno. Vidíme se příště. Čus!